tady Káťa, vítám tě u 3. dílu podcastu Zrcadlení. Jediném místě na českém internetu, kde o focení kecají holky. 3. díl podcastu jsem nazvala Pravidla třetin a budeme se dneska bavit o kompozici, což je něco, co hodně z vás nechce studovat, hodně z vás to podceňuje, odsouváte to do aleluja a máte pocit, že to je něco, co je tak strašně složité, že se tím raději nebudete zabývat. Ano, uznávám, je to hodně o geometrii, symetrii, nějakým estetičnu, matematice, trošku logice. No a to ještě neznamená, že je to jaderná fyzika. A dneska se tomuto krásnému pravidlu podíváme na zoubek, zkusím ti ho vysvětlit, tak aby to pro tebe bylo odteď naprosto jasný. Podíváme se na to, proč tohle pravidlo dodržovat v určitých případech, v čem nám to zlepší fotky, a taky trošku na historii toho pravidla a trošku taky na to, jak vlastně funguje lidský mozek, což je takový můj oblíbený podtitul každého dílu. Já vím a naprosto chápu, že když člověk poprvé zapne foťák nebo ho drží chvilku v ruce a není si ještě moc jistý, tak kompozice je něco, co absolutně nemá šanci řešit. Je úplně jasný, že nejdřív musíš pochopit, kde je tlačítko on-off, a hned v zápětí, kde je hledáček, kam se strká karta a jakým způsobem tu fotku vyfotíš. Jakmile se ale dostaneš do fáze, že už to světlo trošku vnímáš, už si trošku začínáš pózovat klienty, hlídáš si rekvizity, hlídáš si emoce na fotce, tak v této chvíli se pomaloučku začni soustředit i na tu kompozici. Proč jsem si tak jistá, že je to taková Achillova pata fotografek, možná teda i fotografů? Protože kompozici řeším prakticky na každém svém workshopu. Vždycky, když mi tam někdo z vás přijde, stejně se po čase dostaneme na téma kompozice. Já zjistím, že skvěle fotíte a docela už rozumíte i té své technice, ale na kompozici vlastně hodně prdíte. Jakou chybu nejčastěji děláte? Kromě toho, že pravidla třetin úplně ignorujete, tak si ani nenecháváte dostatek místa kolem těch modelů, máte je tam hodně naňahňané, tímhle zdravím všechny fotografky, které v domácím kamerlíku fotí na 50. A tím pádem v postprodukci nemáte ani možnost si tu fotku trošku poupravit tak, aby dávala smysl, třeba právě podle pravidel třetin. Než se do toho pustíme a úplně si to rozpitváme, tak si pojďme říct, cože to teda vlastně je ta kompozice. Dáme si zase maličko definice. Slovo kompozice pochází z latiny a znamená to skladba, složení nebo uspořádání. Právě to uspořádání je pro nás podstatné, protože se budeme bavit o tom, jak máme fotografii uspořádanou. Kde se na té fotce objevuje modelka, kde trávník, kde obloha, kde židle, kde dítě a tak dále a tak dále. Kompozice je jedna z mála věcí, která fotografii fakt hodně odlišuje, aspoň z mého úhlu pohledu. Když jsem se dříve účastnila seminářů a kurzů na focení a sešlo se nás tam třeba 15, tak každý z nás si ve finále odnesl hodně podobné fotky. Měli jsme stejné svícení, stejnou modelku, stejný styling, stejný make-up a všichni jsme celkem i fotili na podobný ohniska. Čím jsme se ale lišili diametrálně, byla právě ta zvolená kompozice. A podle toho, jestli fotograf nad ní vůbec uvažuje, anebo ne, podle toho já osobně poznám, jak daleko ve fotce jsi. Jestli jsi začátečník, nebo už máš něco za sebou, nebo jestli jsi matador. Tak a teď je ta pravá chvíle zaměřit se na to, co to teda je to pravidlo třetin. Já si do začátku pomůžu Wikipedii, zjednoduším pro tebe tu definici tohoto pravidla. Píšou, že pravidlo třetin je úplně základní pravidlo, které se využívá ve fotografii, proto se o ně dneska bavíme, že? Kdyby se to týkalo hnojení pole, tak bychom se o tom asi nebavili. Ale taky se používá ve výtvarném umění, malování, kresbě, sochařství, filmu, designu. Třeba hojně i v interiérovém designu, to by člověk neřekl, že? Já teď marně přemýšlím, co bych mohla u nás doma nazvat jako designové rozdělení podle třetin. A jako fakt jediný, co mě napadá, je naše trojice tyčka na toaleťák, toaletní mísa a nočník, což jako pořád nechápu, proč tam ten nočník mám. No nic, to jsem odběhla.
Ne, počkej, ještě jednu věc mám krásně na 3krát. Postel jednoho dítěte, postel druhého dítěte a moje madrace mezi nimi. Blažené období mateřství, kdy skončíš na madraci jako nuzák. Ale zpátky k té definici. Cílem tohoto pravidla je umístit předměty, pro nás teda modelku, do blízkosti jedné z linií, nebo do průsečíků těch linií, tak, aby byl obraz rozdělený na 3 stejné části. Tohle byla část epizody, která je pro vás zdarma. Celou epizodu si můžeš poslechnout na mém herohero.co/zrcadlení. Moc děkuju za veškerou podporu, jenom díky vám můžu tvořit a psát o tom, co tak moc miluju. O focení. Ahoj!